V minulém dílu jste viděli netradiční byt plný historie, krásy Petrohradu, metro, ruský supermarket, ochutnávku potravin, přesun na vesnice a mnoho dalšího. Pokračujeme. Ráno nás čekala s láskou připravená snídaně a plány byly jasné. Vyrážíme k Ladožskému jezeru na malou koupačku a potom bor. Počkat, já vám ještě nevyprávěl o boru. Napadlo vás někdy popadnout oranžového panáčka ze Street View, hodit ho doprostřed mapy a rozhodnout se, že na to místo pojedete? My jsme to udělali a uviděli tohle. Kouzelného dědečka u studny, uprostřed malé vesničky jménem Bor. Poblíž jen telefonní budka a pár rozpadlých chaloupek. Kdo by si na takovéhle místo dělal dobrovolně 4 hodiny za jíšťku? No, hádejte. Jedu a šeptan, Před velkou výpravou jsme si ještě v Nové Ladoze skočili na místní sídliště na nákup a když jsme se vymotávali ven, stalo se nám něco hrozného. Jajajaj, obětí, ona nám přišla přes cestu, jestli umřeme, to tvoje chyba, spituj svědem. Pardon. A smůla udeřila především na náš podvozek. Bože. OK. Neškrtli jsme. Tedy až na podruhé. Za chvíli škrábnem. No, díky bohu jsme neseděli v Trabantu, ale v český oktávce, která vydrží všechno, i když tenhle záběr jako z Trabantu vypadá. Jenom povolil výpušťák. Takže je čas na nový pořad. Skoro jako Trabanty, jen jsou všechny poruchy hrané a jede se jen 4 hodiny. To je prostě klasika, zase to úplně rozdělaný. Jsme vyměnili tu rezervu. Pravda. A je to. Super, jedem. Podívej se na to, nám se vohopili všechny sponzoři. Ale Dané, jak daleko ještě jedem? No, tak pojedeme teďka 1000 kilometrů směrem na sever. Chceme vykoupat slachtanama na Sibiři. Kéž bysme tušili, jak blízko bude tenhle ten vtípek realitě. Ok. Má tak 12 tohleto. Nasadili jsme matching outfits a jdeme na ruskou pláž. Vypadá to tady moc hezky. Ledovcovo-tektonický. Tak pevninský ledovec zasahoval přes severní Evropu až k severním hranicím České republiky, někdy ve druhých horách. Na Ostravsku byl. Nefakt? Tam byl ostruhyník mouška. Odpověděl jste dobře. Co hledáš? Brýle byly nalezeny a David svoji otužileckou etídu v pořádku přečkal. Potom už byl ale čas na trochu pohybu. The real world championship in Russia is here. 4-0 vedem. Přichází taktika. Čekej, GoPro. Nechcel dát loptu. A ten se jej domáhal. On taky má krásný oděv. To je nádhera. Udělal to parádně, pojď synu! Je to gol! Dobře. A je tam 8-2. Fotbal u Ladožského jezera, děkuju, je za námi a my teďka jedeme směr naše vysněné místo, místo našich srdcí, místo, kam patříme. Pojďte s námi. Je to tady v podstatě jako jeden velký veselý kopec in real life. Akorát se tady na to nejezdí koukat Češi, no. Při srovnání reality a 5 let starých snímků z Google Map je vidět rozdíl. Viděli jsme hodně rekonstrukcí i novostaveb, přesto jsou složité podmínky ruského venkova jenom těžko ignorovatelné. Bor už je jenom 1,6 kilometru. Okamžik, na který jsme čekali, právě přišel. Ale jsme v boru! Kdyby nám někdo těch pár měsíců zpátky řekl, že se na tohle místo doopravdy podíváme, tak bychom mu asi nevěřili. Jako všechno, měl ale i příjezd do boru svou odvrácenou stranu. Trochu nepříjemný, že jakmile tady vylezete z auta, třeba na záchod, tak se na vás sesype prostě 2000 hladových, takhle velkých hovat, který z vás chtějí vysát duši. Čas na repelent. Takhle se stříkáte, když je kolem vás asi 200 hovat. Repelent byl bohužel stejné značky jako perníčky z minulého dílu. Každý den. A tak místo odpuzování hmyz přitahoval. Pokud se o Rusku říká, že je to země dvou tváří, tady někdo žije, pak je tou první Petrohrad s Moskvou a tou druhou vesničky jako Bor. A našli jsme i lehce zmodernizovanou legendární studnu. Je čerstvá!
Není čerstvá! Je čerstvá! Není čerstvá! Musíme najít toho pána, který pumpuje, jenomže první člověk nám tady řekl, že je to pro někdo z jiný vesnice. Tak uvidíme. Dědečka jsme bohužel nenašli a důvod byl jasný. Já totiž nejsem obyčejný dědeček. Já jsem dědeček z pohádky. Zrealizovali jsme tak aspoň focení u studny, natočili bonusové video celé věnované Boru, rozloučili jsme se a vyrazili směr Moskva. Jelikož je ale od Boru vzdálená 900 km, museli jsme najít místo na noc. A tím se stal Těchvin. Město známe pro svou katedrálu a klášter. Unaveni po cestě jsme nasadili hotelové pantoflíčky a vyrazili na krátkou procházku. Do centra vedla ulice, ve které by se z fleku dal natáčet nějaký horor. Creepy, že jo? No, díky bohu světlá kočka znegovala tu černou, takže Pennywise na nás nevyskočil. Ano, čekim, rikim! Я президент Российской Федерации. We met some people on exchange here. How amazing. It's f***ing amazing. And where are you from? Introduce yourself. From Hungary. From Hungary. So big hi to Hungary. And let's continue to party. No a taky jsme potkali partu mladých Rusů. Takže došlo na Charkvas. Если ты не знал, наркотикал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотикал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотикал. Давай найдем на ютубе. Харбас просто споює младе словани. Dobré ráno, máme krásný výhled. Včerejší večer byl mimořádně veselý a zatančili jsme si na ruský Charkvas. A dneska jedem kam? Kam jedem? Dneska jedem někam blízko k Moskvě. A budeme se snažit dojet co nejdál, když nás čeká asi 9 hodin jízdy. Let's go! Ale počkat, ještě než vyrazíme, malé dopolední obrazy z Rus. What the hell? Russian baby? Tak právě jsme si koupili místní pečivo, jeden takovýhle šnek, který stojí asi 4 nebo 3 koruny. Najít k němu ale kávu v dobré kavárně byl v Těchvinu úkol velmi složitý. Tak snídaně neprobíhá nikde jinde, než v lokálním klubu. A my si dáváme studený boršť ke snídaně. Tenhle borš nevypadá dobře, na tom se shodneme. Jelikož jsme tu už 3 borše ochutnali, poznali jsme, že tohle není to pravé. Tohle asi nebude kapučín. Má to okýnko takový otvírací. No, buďme upřímní, mohli jsme to od dopoledne otevřeného nočního klubu čekat. Tak aspoň díky bohu za to pečivo. Svou cestu jsme teď směřovali na nově postavenou dálnici mezi Petrohradem a Moskvou. Po cestě do Moskvy, přátelé, můžete najít například úplně náhodou u silnice takovýhle jezero. A je tu krásně, je tu ticho. A je tam obrovský klíště na cucný, mimochodem. Hele, já tam chci mít ten záběr, kdy se prostě jeden z vás propadne tam úplně touhle travinou někam do neznáma. Já se propadám, já se utopím ve Šeníně! Rozloučili jsme se nejen s asfaltem, ale i s Leningradskou oblastí. To, že je ta novgorodská o dost chudší, poznáte třeba i podle kvality silnic. Dojeli jsme na naše ubytování na hotel Four Seasons Park Hotel. Recepce je 24 hodin otevřená. Askuj, miniaturní vesnička, velmi chudá. Ale pejsky tu měli jako všude jinde. Fíla ho lákal na indiánka, což samozřejmě zabralo na mě. No a po vzoru našich čtyřnohých kamarádů jsem chtěl samozřejmě přídavek. Tímhle způsobem jsme pokračovali dál. Náladu ze snídaňového fiaska jsme si spravili vynikajícím borščem a šašlikem a možná i díky tomu jsme zvládli dojet až do Moskvy. Moskou, Moskou, naše zelená.
bylo na čase vrátit naše milované autíčko do moskevské pobočky naší autopůjčovny. Řízení v Moskvě srdečně nedoporučujeme. Loučíme se s naším autíčkem. Tak úplně out of nowhere se nám tady zjevil pokoj se spa, který jsme asi neobjednávali vůbec, ale máme ho, což je skvělý. Hello! Tak ne úplně každý oceňuje tady moje vlogování, no dobře, já to chápu, jsem divnej prostě. Paní uklízečce jsme pomohli s prostěradlem a vyrazili do města. Tak nevím, kde se vzali ty fake news o tom, že Sankt Petersburg je hezčí město než Moskva, protože tady je ten feel z těch lidí, z těch ulic, z toho, jak to tu vypadá, jak je to tu čistý a upravený, o 100% lepší než v Petersburgu. Moskva se v posledních letech neuvěřitelně proměňuje. Důkazem toho může být například obrovský park přímo v centru. Právě jsme v zariadě parku, který je jedním z těch novějších tady v Moskvě. Je to tu krásně postavený. Hordbostoj. Suverénně krásný, hezky udělaný, architektonicky promyšlený. Potkali jsme Karlovu kamarádku Angie, která tady v Moskvě žije, takže nám samozřejmě dala perfektní prohlídku. So we have an amazing guide here. Thank you. Angie, you are amazing. Thank you very much. Thank you. I feel like a YouTube star already. Oh my god. Yes, you are. Lots of followers blowing up my phone. Oh, notifications everywhere. Yeah. Do you watch some YouTubers? Yes. Yeah. They're almost Russian YouTubers. Russian. And who is your favorite Russian YouTuber? Probably you don't know him. Doesn't matter. Jan Topless. He's talking about some science things. Wow, okay, yeah. So educational. Yes. We miss those guys in the Czech Republic. Okay, thanks a lot. Bye. Bye. Šli jsme si dát cappuccino hezky takhle na začátek dne a paní se nás zeptala, jestli ho chcem s míkem nebo bez, což byla velmi překvapivá otázka, ale i přesto je to jedno z nejlepších cappuccín, co jsme tu v Rusku měli. Comic Sans v Azbuce. Stejně hnusné jako latince. Poslední den už to šlo všechno ráz na ráz. Rudé náměstí, malý taneček, chrám Vasila Blaženého, ikonický více než 120 let starý obchodní dům GUM a na závěr moderní centrum Moskvy. Ano, i takhle vypadá Moskva a tohle je nejvyšší budova Evropy. A bohužel taky konec naší expedice. Díky, že jste společně s námi vyrazili poznávat Rusko. Zemi, ke které máme tak blízko a zároveň tak daleko. Zemi krás i strastí, zemi dvou tváří. Takže co na závěr? Snad jen rozlučte se. Mí kamarádi Karel, David a Filip, se kterými jsme se právě vrátili z jednoho z nejlepších výletů našeho života. Hordbostoj! Чики-брики!